Red Dead Redemption 2. To je hra, kterou jsem nedávno začal hrát. Úžasné RPG s otevřeným světem plným nevídaných možností. Můžete zde například spadnout z vodopádu, spadnout z mostu, spadnout z koně, váš kůň může spadnout z mostu a mnohem víc. No a protože nedávno vyšla samostatná online verze hry, rozhodli jsme se, že si ji s Makinem a jeho partu kamarádů zahrajem. Přišel jsem se tedy s vámi podělit o své první momenty ve hře Red Dead Online. Užijte si video. Se to blíží. Smažte ho, co živýho! Smažte ho, co živýho, co živýho! Tohle připadení! Přeč mě, kotlem debile! Jo, no, no, Nezabiju! Počkej, to skapal! Můžeme si vypravit příběh u kempu. Dobře, dobrý nápad. Jednou, když jsem byl v lese, tak na mě padaly bomby. Za komunistu bylo lepší. Víte, pane, když tam bylo 12, tak jsme šli do lesa a mám mu zežral lední medvěd. Tak jsme přežívali 20 let v lese a potom nám před barákem projel tank a padaly na nás bomby. Tak jsme utekli a teď žijeme v civilizaci. Čuráku. A když dáš wave, normální wave, tak jen takhle zamáváš, takhle. A když to držíš, hej, ale... Konečně... Nestane hlavu. Tak jo, hele, Matony, a víš, a teď se nejlepší, tady máš pivínko, takže si sedneme a dáme si pivínko. No tak dám si, víč. Už přejíc, bracho. Kde je ten stůl? Pivínko. Tady. Tady nemáš stůl? Tady je keř. Tady je stůl. Já si nemůžu sadnout dole. Já jsem to pivo ještě neměl, kámo, tady je keř. Maky nebude vadit hodně, když tvůj kon zdechne. Bude hodně vadit, když dostaneš třetí se tomu do p***le. No, tak povídej, co děláme. Dobře, takže, Matanoi, já jsem Pepa a my teďka hantíme nějakou jařenu, protože má bantinu. A ta bába zdrhá, vole, počkej, já jdu po té bábě. Postřelil jsem ju. Mamo, mám typka, jo? No, nalož. Tak jo, já vezmu typka, jo, a dám ti ho na koně, jo. Že dobré deň. Ahoj. A ty. A jo, váš, na koně, na koně. Tak kam to bude? Domů. No, tak jsem ve village, ale já jen... No, oni už jsem nedojel. A on skočil, kde je? Mamo, všolína. No, on se totiž, on se občas může rozvázat, no. A tak jen. Odvez ten pytel kravskýho hnoje. Dobře, mě zajímá, kolik milionů za to dostanem. Tak minus 6. Ještě mi budeme muset platit. Čau Jožo. Ahoj. Tady ho máš. This is yours. Cigarety. Tak jo. Co, 10 doláčů? No jo. Už já tam hodím nějaký nejvíc hrát třeba to jít. A jo takhle, jo jasně. Co? Jaký granát ty debile. No jak ještě tomu typkovi, že nám zaplatil málo. Jsi tam zabil na té židli, ne vole? Ty vole, kůj má kurva! Ten je mrtvej. Je. Svartuje ti něco? Přečkej, ten kůj je mrtvej? Kurde, já byl koníka. Fakt? Ty jsi ho fakt ušlapal? Jo. Nebož, ukážu, jdem se tam podívat. Ne, jdem do prdele, jdem do prdele. Teď ti ukážu, máš několik ty bounty a tohle z toho je ta nejvíc otravná. A to je to, že ty pomocí toho Dead Eye musíš zjistit, kde ten target je. Ty teďka zapneš ten Dead Eye a půjdeš k něčemu podezřelýmu a ono to dělá takovýhle jakoby partikl. A teď se ti tady objevil takový stopy, když dáš kvěčko, tak ti to bude trackovat. A nemusíš jít po těch podle... A on šel tady tak dolů. No a máš teďka dvě cesty, vidíš, tak já jdu tady po téhle. Jo. A u mě asi není. Protože tady ty stopy prostě končí. Jo, už asi ne, ty ho tam máš. Jo, vidím. A vem laso a lasni ho. Mám tě, buzno. No a jdi k němu a opováž se skutálet. Fko. Jo, a tím ho zavážeš. Tak. A Erkem ho vezmeš a dáš ho na koníka. Jo. Zvarto ho. Ale koník. Máme večeru. Ale mě...
představ si, že jsi na to tak na p***u. Že prostě... Svarte v háji, musíme za ním. Tady je Svarta, teda tady je můj kuň, tady je Jarda. Aleš, tak a ty budeš v klidu. Vodlo zo? Jo, spínka. Dáš mu bídu? Ho vypl, vole, knop a na brňavku v uchu. Tak jsme tady. Dobrý den! Když to zbude $10, tak se postupuj. No? Vydělali jsme, no. Tak a žádnej kriminál nebude. Spartuje ti něco? Komu je teda? Nějaký problém máte? Vůbec ne, jenom se možná vypnul na chvilku koně o strom, ale to je dobrý. On to rozdechá. A má taky své city? Už asi ne, ale. Takže tohle je tvůj podnik. Moc nevydělává zatím. Počkej, bar, kupuju bar, kupil jsem bar. Tady se chlastaj. Takže tady máš drink. Dík. A já jsem taky. A na smrt. Jo, doufám, že umřeš. A to ti dává hodně celkem. No. Je, dáme tak ještě? Dám si víc. Dej mi. Cože, říkám, pane? Dej mi. Jo, cože? Jo, už to vyplo, už neslyším. Říkám, dej mi. Na zdraví. Jo, teda. Jasný, jo. Vypij to. Jo, vylej na hlavu. No, počkej, kam to hodil? Vrať se, vole, gadžo. A už to jede. Je zajímavé, že ta postava pošle, jakože pozem, čum. Oh, hovno! To je daleko, tam nejdu. Počkej, ti to budu posílat, ty? Kdyby náhodou se něco stalo, postaraj se o Svartu. Co si? Dám si, ne? Počkej, Erko, jas! Jinak koukej se na ty texty, co ti to píše, bo to byl. No teď už mi to tam, už mi to nějak... Líbe! Čeký! Jo! Na posledního panáčka jdu s tebou. No jestli mi tohle nevýpne, tak už nic. Jak jde? Chodí pesečka. Já si tady sednu. Budem povídat o životě. Dobrý večer. Jak se jmenujete? Já ani nevím, ale... Co byste požadoval o téhle pracovní pozici? Peníze! A čím jste se živil do posud? Neživil. Nemá cenu. Dobrý venčí Svartu. Jo, je jedno,